Çok iyi okuyor Grand Kredi. Çok iyi okuyor Grand Kredi. Zeynep Sıldıcı. Yavaştım. Yavaştım. Takı takı takı. Polis. Pohuda çiz. Taksim herhalde. Memnun etmeli. Bu No. Ekon. Bu sarıst. Tak jsem zase postoupil nalevo, piraně kon. Architekt, tak jsem si postoupil nalevo. Já vám asi někdy ukážu. Ale ty ne, ty jdu dělat jinou věc. Už teďko nehraju na Nintendo 3DS. Ale jdu teďko jíst, myši, teďko jíst. No, nemyslím se jako myši. Takže jsem nějaký kocour, že mi došlo mlíko a tady takhle ty myšky, jakože to jsou bombony, tak si do nich dopustí, tady je taková nějaká ta čarodějná myška, že má tak nějaké ty hvězdičky, jako klobouk čarovný modrý, s bílýma hvězdičkama, s bedě modrý hvězdičkama, s bedě modrý hvězdičkama, a okolo jsou hvězdičky modrý. A to je ta myška, ona má velkou hlavu teda, na hlavě má jako ten klobouk a tady teda ta myška má tady takhle nožičky nějaký tělo tady má, ty mají tělo a kouzlo huku drží a to má strašně malý tělíčko proti té hlavě. To je taková karikatura hezká. Tak. Takže tady ty myšky se jmenují Magic Mouse. A tady nějaký Sweet Corner. Sweet Corner. Takže já to myši rozdělat. Vždycky rozdělat. Vždycky ty myši. No. Tak. Tak tady pojde ty bombony hned. Tady jsou ty myši s nějakýma těma ocáskama, jako ty bombony. To jsou myšky jako s nějakýma těma ocáskama. A tady ty bombony jsem koupil v Lidlu. V Lidlu, v Lidlu, v Lidlu, v Lidlu, v Lidlu, v Lidlu. Tak tady je první myš, tady ta myška má tady ten ocásek bedňovej. Se žlutým nějakým tím součástí žlutou u zadku jako a takhle jako bílá. Takže to co je jako tady takhle ta myška, myšička a jdu s ní. Dobrou chuť. Tady budou smíšky, tady budou smíšky, tady budou smíšky.